Ale jsme říkali, že moc pít dneska nebudeme, ale asi řekně, že normálně. Že? Trenčín, I love you. Trenčín je na bombe! Hej, misie hvězda! Pojď, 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 rozjeď to! Jak to v Trenčíně? Nemůže být těžký. Slabé kusy, prosím. A on nějak na mě tak koukal sympaticky. To jsou feťaci, ale trečně s tím. Halo, tak to čepku doma nemají ani vaše babky. Ten Trenčín, no to je prostě paráda. Ježiš, co to je za výhled tady? Na kničo osobně nosit. Dali jsme si dobré kardio. Halušky. Dobré arabské ráno! Koho tady tu máme? Je to Miss Noha. Nora Cakes. Oh yeah, Cakes. Horky. Máme skoro úplně stejné nechtyky, jen ona má do zlata a já do stříbra. Teďko jsme na palačinkách. Moje oblíbené palačinkový mak. Takhle se to nazývá. A jdeme dělat taste check. Good. I like it. Nějaký komentář dnešnímu dní? Užíváme si večer. Hele, jsme říkali, že moc pít dneska nebudeme, ale asi to nějak nejde. Čau, mama. To je masakr, jak je to krásný, úplně, wow. Trenčín, I love you. Hele, tady máma psu normálně kontroluje tady. Na mobilu, přes kamery, jak se tam mají, ať neštěkají, no. Dobré, Andy spí, Berina šla na gauč, mě štěká svině. Aj Zara tu už chodí zas. Chodí si lahnout. Řekně, že normálně. Že. Nože. Hej! Vysvětlete mi, proč někteří jako Češi nerozumějí slovensky. Trenčín je na bombe! Hej, misie hvězda! Pojď, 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 rozjeď to! Hej, Trenčín je na bombe normálně! Od dneška my jsme smetanka, jo? Jsme smetanka, ale jsme taková jako zakysala smetanka. Zakysala smetanka. Ale ta je nejlepší. Hej, nejlepší přece. Já mám tě ráda. No, ale já taky mám nejradši zakysanou, takže. To je pizza Trenčína. Jak se to nazývá tady prostě? Nori. Pizza Trenčína. Uno. Uno. Dos. Tres. No jako v plánu, my teďko ještě půjdeme do nějakého... Do toho paniku. Co to je? Zále, nespíte. Co, to byl těžký týden, co? To byl těžký týden. Ne? A co bylo těžký? Jak to? Jak to v Trenčíně? Nemůže být těžký? Slabé kusy, prosím. Normálně jsem teďko ztratila svoje kameru a my přinesli holky tam, kde jsme byli v pizzerii. Tu kameru, takže proto se tady natáčíme, jinak bych byla minus 800 euro! Dobré ráno! Dobré ráno! Ředitelka Trenčína tady pro nás připravila raňáky. Podívejte se, to je chia pudding s kašasy, že jo? Krásně nám tu svítí sluníčko. Bordel jak v tanku. Toto je ale dobré ráno. Vítejte na Slovensku. Zo. Jsem se bavila včera s hodně klukama. Jo. No tak a co, svobodná ženská, co chceš? Nikdo ti nemůže zakázat. Doufám, že oni byli těž slobodní. Ano. S jedním jsme fakt dlouho jakoby kecali. Já těž? Ne, já. Já? Ale to byl takový ten bar, světlý. Tam, kde byl a vedle mě seděl nějaký ano, to byl halan. Hej. A on nějak na mě tak koukal sympaticky. To jsou feťaci, ale trečně s tím. Ale vůbec mi vypadal jak feťák. No jakože nevím, či úplně feťák, ale dávají se. Fakt sympaticky. Ne, až tak nie.
Možná asi to byl můj ožralý pohled. Jo, hodně. Nore, co se děje? Můžeš vysvětlit, jako, co se vůbec děje? Pítej. Víte, jak ten trend s tou ženskou, kterou ukazuje ty modní záležitosti a modní outfity, tak teďko jdeme dělat ten trend a ukázat naše. Prostě, já ti to ztratit, ne? A jelikož tato slečna je v duši taková jako moderní babička, tak máme... Máme super kusky. Pozrite se na tuto čiapku, no. Halo, takuto čiapku doma nemají ani vaše babky. Toto? Chápete, že toto je vodítko. Kamo, toto, mějte se krásně, tohle se zase nazývá. Tomu nerozumíte. Vy prostě nechápete ten styl? Jo. Nepíšte nic špatného dokumentu, protože toto je fakt styl. Toto a toto je náš mikrofon. A my jdeme natáčet. A teď půjdeme na procházku do Trenčína prostě. A teď půjdeme i na ten hrad, takže ukážu vám krásu Trenčína. Ukážeme spolu. Jo, spolu s ředitelkou Trenčína, že jo. Podívejte se, jaký je krásný Trenčín, no úplně, ale... Trenčín do minečka, pekná minečka, oni se pechali. Ten hrad, wow. Já. Turismut. Ale máte taky turisty tady, že? Jasně, že máme. Já si nerob z toho Trenčína takovou děru, dobře? Ne, ale já jsem myslela, že je to fakt malé město. Ale a my jsme v restauraci, jak se to nazývá? Městský hostinec. Jo. A máme právě takový prostě oběd po kocovině. Nebo na kocovinu. Nič? Nič. Jak nič? Něco špinavá? Chceš? Joj. Ale... Ne, mě to chutná. Takže mě, já jsem mala nějakou suchu část zrovna. Sedm, minimálně sedm, deseti. Jdeme do toho hradu a jsou tady fakt nádherné uličky. Plně romanticky. No máme romantiku, no. Romantiku na to první výročí. To je prostě romantika. Wow. Dáme si brýle. Slej. Wow, toto je krásný barák. Čo? Jmenujeme Cheryl Scarlett. Yes. Ten Trenčín, no to je prostě paráda. Jak je to krásně. Krásně, čo? Wow. Wow, pozrite se na to. A je výhled. Ještě len bude výhled. Kamo, to je jenom... Jaké pěkné počasí. Počkej, to jak se točí? Ta příroda tady je taky úžasná. Vstup do hradu 3 euro. Ale iba do nádvoria. Horné, že už nemůžeme jít dovnútra, lebo je... A to jsem, to po funu se, už zatvárají. To bych ani nechtěla, opravdu. Já tohle nemám až tolik ráda. Já jsem se za tu vežu. A když klaustrofobiu, tak by nás paclo. Ty kokos. Já už se učím slovenské, byste chápali. Ježiš, co to je za výhled tady? Wow, Trenčín. Ty dáváš zabrat teda. Tyjo, ale Maša, Musíš vidět obou tu prostě ten cíl. Hej, počúvajte, my jsme vyhráli tady. Já jsem to dala na poprvé, ale pak Nora mě dohnala. Na kluču, to bude nosit. Kde jsme, Nori? Ozetě.
To je takový obchod pro starší generaci, ale my jsme tady. A já jsem tu. S mojou mamou. A my jsme tady koupili úplně rovnaké, co to je, kabáty. Jo? Abyste chápali? Že jsem chcela šetřit už. Asi od pondělka. Od kterého? No musíme pak sledujícím ukázat, co to byly za kabáty teda. Dobré. Budeme chodit spolu takhle v Trenčíně a nebo i v Praze. My jedeme na badminton a Nora mi půjčila všechny věci a sportovní. My normálně máme úplně stejnou velikost nohy, podobnou výšku. No mohla bych tady prostě zůstat třeba na měsíc a ani nemít svoje věci, protože pojď, jakým se přesahuješ, že máš ani jednu věc. Všetko by bylo. My jsme přišli, ale tady nikdo není. Haló! Norika, jelikož je ředitelka Trenčína, tak pronajala celý kurt. Celou budovu. Ty jo. Hodně mě překvapila, děkuji. To přesně, aby si se necítila zle, že to nebudeš hrát. Oh yeah. Oh! Shit! Oh! Hej Nora, si nečekala, že takhle hrajú, tak, co? Akože, teda nie. Sme byli rovnakí. Lebo ona, že pred 5 rokmi naposledy hrala no, u niekoho na zahrade. No, akože dobre teda. Tak som nečekala nejaký dobrý výkon a teda ako... My sme sa fakt zahrali, dobře. Akože, fakt, že dobre, dobre. Dali sme si dobre kardio. Předtím, než zajdete na halušky a pirohy, nezapomeňte si dát minimálně hodinu kardio. A už po hodině kardio můžeš si dát halušky. Takhle děláme my sportovní ženy. Restaurace se nazývá... Takže jak se nazývá tato restaurace? Maria, Maria. Halušky? Halušky. A tady pirožky. Chuť na slovenskou kuchyň jsem dostala, ano. Dobrý, to jsem přesně chtěla. Podívejte se. Takovýhle jsme koupili kabáty. My jsme jako mafiánky. My jsme prostě mafiánky a ředitelky Trenčína. Jsme ředitelky Trenčína přece. Mafiánky. Toto to má také detaily. A kožené. Love it. No, máme někdy podobný styl, no. A budeme takhle chodit zimně. Já spolu. A je v Trenčíně, a je v Praze třeba. Všade. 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 Tak napište, dejte vědět do komentářů, jestli nám to sluší. Třeba tady pes to hodnotí jako 10 z 10. Andro, co si o tom myslíš? Co o tom myslíš, Andy? No, on se zase na nás pozera, jak vtedy, když to. No. On má úplně divadlo. Takže tak, a můžete to ještě nosit samozřejmě takhle a prostě klidně se svetrom. Ultramodní světová záležitost. Co děláme v 9 večer u Nory? To jsou všechno testery parfému, jo? A abyste chápali, kolik Nora má parfému, ho teďko zkoušíme, jo? Tady má nějaké svoje oblíbence. Tam jsou... A tady jsou takové min oblíbené asi, nebo... Jo, tak až mě až tak nosené. Já třeba tady tuto miluju. Takže já miluju, ale mě nosím až tak často. Dobré, máte se cvičit! Dobré, arabské ráno! Jo, teď. Dobře. Vlog z Trenčína. Športovní. Športovky tě roka, jo. Tak, já jsem nižší, jak se to... Volba.
takže dneska jsme si dali sportík a teďko pojedu z Puchova domů. Jsme v Puchově. No, omlouvám se, není to moc krásné město. Neřekla bych si. Trenčín je mnohem krásnější. Každopádně bylo to skvělé. Ta dovolenka v Trenčíně se podarila. Podarila. Se podarila. Už umím trochu slovensky, myslím si, kdybych tady žila tak měsíc, už bych jenom takhle mluvila po slovensky, no. Jdeme teďka si dát kavčo, docela nestíháme, ale nevadí. Jinak, Nora, užila jsi to? Perfektně. Kde máme jíst? No sem, nevím, jsme nějaké vesnici. Café Hygge, jdeme do Café Hygge. No takže jsme si dali športík, jsme si dali odpočinek se psy, jsme si dali taky trošku alkoholu, takže zatančili jsme si. No co chcete ještě více od Trenčína? Jako, jsme tady fakt jako užili si absolutně všechno. Takže Slovensko miluju. Pozdravuju všech svých sledujících ze Slovenska. Hej, by the way, mě jednou poznali tady a Noru ne, jo, jakože, abyste chápali. Děkuji, že jste to sledovali. Náš bláznivý víkend s paní Norou, ředitelkou Trenčína. A dejte odběr. A like. Like, comment. Follow, comment, sdílenie, preposnutie. No a napíšte, jestli nám to spolu sluší. Nejradši užijte na maximum. Minimálně dobrou náladu jsme vám mohli aspoň dát, že jo? To doufáme. Mějte se.